lepší než v případě Pedry Birtusové. Nicméně ta chyba znamená, že tým Prohor si zlaté medaile z loňského roku neobhájí. Takže všechno má ve svých rukou a ve svém koni poslední dvojice na startu rozeskakování. Lenka Kočír a Celtic Treasure. Tým Minsk Nové Zámky. Když jsme se neviděli, tak čau. A řekni tomu John, když jsme viděli. Broc nám stačí. Nejrychlejší čas na závěr 35:22, bohužel 2 chyby, tedy 8 trestných bodů.